Ahojte lidičky, v první řadě bych vám chtěl poděkovat za 10 odběratelů. Vím, 10 není velké číslo, ale když si uvědomíte, že děláte radost 10 lidem, kterých na vás rádi koukají. Já už od malička jsem se moc předváděl a bavilo mě si povídat třeba i do zrcadla. Po nějakém čase po koukání na známé youtubery jsem si řekl, že to zkusím taky, že by to mohla být zábava. Tak jsem natočil 1-2 videa a lidé na mě začali koukat a shlédnutí přibývala. A začali se objevovat první odběratelé a mě to opravdu bavilo. Tak jsem si řekl, že točit na YouTube nepřestanu. I menší překážky jsem překonal a točit a bavit lidi dál. Až jsem se dostal k 10 odběratelům. Chtěl bych vám poděkovat, že na mě koukáte. And every